oni nechtěli dělat ani tehdy, jo? Za komunistů. Jo? Takže toto je normální běžná společnost. Ale přestává to platit už ve Francii nebo ve Spojených státech. Se likviduje střední třída. Jo? Četl jsem, že 95% bohatství Spojených států amerických drží v rukou 400 rodin. No, co se děje u nás? U nás je 10% bohatých, 5% co nechtějí dělat a 85% chudých. A to přitom, řekněme si to takhle, myslíte, že jsem přemyslel, že když si budou učit takové, jak jste vy, nebo něco podobného, nikdy to nenapadlo. Ale když není co dělat, tak člověk bere to, co je. Moc si nenavybíráte, protože doma je děcko takové, jak jsi ty. No, to je dobře. Doma je rodina, doma musíte zaplatit. Já jsem si počítal asi před 5 lety, bezpínový. Já potřebuju, abych měl od domácnosti zaplacený 6600 korun. To nepočítám, co proběhlo zdražení elektřiny, vody, plynu, televizí a telefonu a tak dále. 6600 korun musíte mít, abyste udrželi chod domácnosti. No jistě, to nepočítám právo, jo? Pardon, omlouvám se jídlo. Jo? Takže skutečně, jak si klobouk dole před vašimi rodiči, nebo dědy, já nevím, kde jste, jo? To je pěstouny, já nevím.